Období prázdnin a léto vše obecně je pro psí útulek u Šmudliny v Tachově velmi specifické období. Lidé řeší hlavně odpočinek a dovolené, adopcí útulkových psů obvykle moc nebývá. Letošní rok se v tomto směru od těch minulých nijak významně neliší. My v současné době máme útulek skoro plný a tak se to nese přes celé léto. Pejskové se nám tu postupně střídají, odchází do adopcí, ale jak už jsem zmínila, adopce nejsou tak časté, takže opravdu je to trošičku náročnější než během jiného období v roce. Jedním z nejnovějších obyvatel Šmudliny je krasavec Brumla, kterého sem přijali na začátku srpna ze Stříbra. Jedná se o mladého psa v dobré kondici. V nejbližších dnech se pro něj začne hledat nový domov. Už nyní se prý ale na Brumlu stojí při venčení fronty. Brumla je zhruba dvouletý kříženec ovčáka. Je velice kontaktní, poslušný, inteligentní, dobře ovladatelný. Hodí se určitě k někomu na zahradu do dobře zateplené boudy. Je to opravdu pes vhodný i pro začátečníky, do rodiny, tak uvidíme, jak nakonec bude vypadat jeho inzerát. Kromě péče o čtyřnohé obyvatele se v útulku už několik týdnů intenzivně věnují také přípravě dvou velkých akcí. Tou nejbližší je sportovně charitativní běžecký podnik Plánská jedenáctka, který se na podporu Šmudliny koná už tuto neděli 27. srpna v areálu koupaliště v Plané. Protože se psi pravidelně běháme a sportujeme, a protože jsme členy Rozběháme Tachovsko, tak Honza Danko, náš šéf Rozběháme Tachovsko, měl úžasný nápad před lety udělat tuto krásnou akci. Akce se chytla veřejností a u sportovců a pokračujeme dál a je to rok od roku lepší a lepší. Akce Plánská jedenáctka je opravdu pro každého, je to pro začátečníky, profesionály, pro amatéry. Bude tam bohatý program jako canicross, běhání se psem, budou tam nové koloběžky, bude tam doprovodný program s dětma, kde budou dvě kategorie, 3 až 6 let a 7 až 12 let, kterou budu mít na starosti já. Takže se budu na všechny hrozně moc těšit. Těšíme se na to, je to několikátý ročník, každý rok máme více a více sportovců, minulý rok to bylo něco přes 200 účastníků. Je to pro nás čest, že se zúčastní čím dál tím víc lidí. Konec konců je to na podporu útulku a chceme vybrat co nejvíc peněz. Registrace na Plánskou jedenáctku už je samozřejmě dávno spuštěná. Do všech závodů se bude možné ale přihlásit i přímo na místě. Hlavní závod je zařazen do celoročního seriálu Běžec Tachovska. Další velkou akci chystá zdejší útulek na neděli 17. září. Jedná se o tradiční Šmudlina tour, při které se bude slavit 18 let fungování útulku. Protože má moje milovaná Šmudlina 18. a už je to velká holka, tak jsme trošičku víc zapracovali na doprovodném programu. Máme ho trošku pestřejší, nově vlastně se můžou návštěvníci těšit na tombolu, která je opravdu krásná a bohatá, tak doufám, že se návštěvníkům bude líbit. Také tu máme malování na obličej pro děti. Budeme rádi, když se nechají zkrášlit. Mírně pozměněná bude také oblíbená vycházka z úkoly, takzvaná Šmudlí trasa. Lidé se budou moci podívat i na stavbu nové budovy útulku. Samozřejmostí je pak křest nového kalendáře na příští rok, dražba narozeninového dortu, psí koutek a mnoho dalšího. A já doufám, že si každý vlastně na tom bohatém programu najde něco svého a že se tady sejdeme a oslavíme 18. narozeniny, aby se nám dařilo i v následujících letech.